Tak, teď jsme na zápase šachistů. Hraje nějaký mladík proti nějakému dalšímu mladíkovi. Na levo sedí Alfons, napravo Pepíček. A teď budu hrát velmi důležitý zápas mistrovství Evropy. A pozor, už začínají hrát! Už začínají hrát, teď pojďte hoští! Tak, Alois byl v minulém roce mistr světa, ale bohužel ho porazil jeho mladší bratr Strýče Kapa. Vidíte, jak tady rychle baba Jirkova, nechávám proč, asi hrajou pořádné rychlé šachy. Vidíme, že vůbec neví, co dělají. Těšil jsi z těch nových panáčků. A fakt? A co na nich nového vidíš? Vidím na nich, že jsou černé a bílé. Ale to už byly dávno, Lukáši. No právě. A proč to zmiňuješ? Takže tam můžeme vidět dámu, kde stojí u nějakého koně. A teď pozor, přišel mocný tah dozadu zpátky a teď zase dopředu a teď zase dozadu a teď zase nějak do boku a teď dopředu a teď ještě víc dopředu a teď doprava, teď někde úplně pryč, teď dozadu. No Marku, neměl bys být náhodou na tanečním kurzu samba? Tak sorry jako! Takže teď se s vámi rozloučíme. Zdraví vás Marek Pavlík a Marek Hubáček. Lukáši, to není tvoje pravé jméno, už tě.